15. Pět. Jedem. Levá jedna, horizont dlouhý, 50. A levá jedna přes horizont. Pravá jedna, 50. A levá dva delší přes horizont. A pravá jedna, 50. Levá dva, 150. A bude retardér, pravá, levá, pravá. Pravá jedna. A 80, pravá pět. 80, pravá pět. 300. Brzdí levá pět do brány. Brzdí levá pět do brány. 50, levá pět hrana. 50, pravá pět bordel. A 30, levá pět pozor hrana. Levá jedna. 30, brzda pozor pravá 7. Brzda pozor pravá 7. Levá jedna. 100. Pravá jedna a 300, pravá 4 na horizont do kopce, pravá 4 na horizont do kopce. A 150, levá dva přes horizont, drž, 100 a bude retardér, levá, pravá, levá, pravá, pravá, levá, pravá. 150, pravá dva, 50, horizont, drž, pozor, skočí 100 a bude levá 2 potom. 500 a brzda pravá 10, výkruž za balík. Brzda pravá 10, výkruž za balík. Levá 2, 500. Hej, sorry, pravá jedna, vidíš? 50 horizont a pravá jedna dlouhá, 300 a levá jedna na horizont, levá jedna na horizont a ve 50 retardér, pravá, levá, pravá, pravá, levá, pravá. 80, pozor, levá 5, levá 5, 50, pravá jedna do retardéru, levá, do pravé 5, výjezd levá, levá, do pravé 5, výjezd levá. A pravá 2, do levé 4, hned pravá 3. A 200, pravá 1, 100, a pozor, pravá 5 přes horizont, pozor, pravá 5 přes horizont, a levá, 50, levá 3 dolů, 100, a brzda pravá 6, ne, brzda pravá 6, ne. 50, a pravá jedna, do pravé jedna, hned levá 6 z kopce. 200, a pozor, bude brzda pravá 5 za barák, brzda pravá 5 za barák. A levá 5 na most, hned levá 5. A pravá 6 do kopce, a levá 150, levá 5 do kopce. 100 a levá do pravé 3 a levá 1 a 50, levá 4 delší, 200 a pravá 4 do kopce a 500, vidíš horizont, 50 pravá 2, horizont 50 pravá 2. A bude brzda, retarder, pravá, levá, pravá. A levá 3. 50, pravá 2. 50, horizont levá. A pravá 3 kope. Pravá 3 kope.
levá horizont, levá jedna horizont a 200 a bude retarder pravá, levá, pravá. Horizont pravá a 80 pravá, 3 dlouhá, moc přes horizont. A 300, levá 2, 80, brzda levá 6 z kopce. Do pravé 5 a 80, levá 3 a horizont 50, pravá 3 delší, pravá 3 delší a 100, brzda retarder, pravá do levé. Macha na to. 150, levá 1 a 100, aby brzda, levá 5, do pravé 5, výjezd levá 4. Výjezd levá 4 a 50, cíl pravá 1. Dobrý. Čo, bomba.